Zdravím lidi, já jsem se dělal ze Skyrim serveru Hypixel so normal mod a jsem zde na mapě Nomade. Tak, takže si vyberu věci a půjdu na mid, protože to se tak dělává chození na mid a tam ten týpek už tam taky nějak jde. Nějak jsem mi nevšiml, takže ho můžu teď schodit do vejdu. Tak, on umí speedbridgeovat, dobře, ale moc mu to teď ničemu není, protože já jdu zabít. A on mě chtěl odblokovat, jo, ale to se mi nějak nedaří, protože se prostě nechtěl hitnout, než mě chtěl odblokovat. Teď se mi nějak blbě mluví, protože je docela ráno a točím to ráno, protože jsem to nestihl natočit večer, takže to potřebuji natočit ráno, abych měl nějaký upload. Tak, tady nějaký další věci, tady nějaký snowbally, dejme tomu, a můžu jít asi dolů. Ne, ještě bych si tady enchantnul tady ten ironový meč, abych měl nějaký věci. No dobrý, sharpness 1 je slušný. Ou, a teď jsem přepadl a teď jsem si uberl co do zápek. OK, tak jako teď dělám. Mohl bych jít ještě vybrat nějakou tu čestku, tak se sem třeba tak nějak kouknu. Tak jsem třeba kouknu, tam ten týpek tam nějak staví nějaký divné věci a já se tady kouknu. O, tady jsou další části armor, takže mám úplně plný midový armor, ale nemám bohužel žádný enderpady, takže kdybych nějaký padal, tak se moc nezachráním. Tak není dobrý, není dobrý. A co tady to? Tady ten skeleton docela irituje. Snad mě neschodí do vojdu, OK, teď se mu to vážně málem podařilo. Tak, ty pojď proti mě, dejme tomu, 1v1, nechceš jít, fakt nechceš jít, ani trošku dobře, tak pojď ty třeba. Ty máš docela dobrý věci, ne jako já, ale máš dobrý věci. Tak, teď mi budeš chtít chodit do vejdu nebo něco. Aha, teď tamhle máte, budete dva proti sobě, jo. Tak já se zabiju tady toho, dobře. Tak jsem se zabil tady toho a jdu další, je na řadě. Kdyby si chtěl jít, tak dobře, tak pojď. Ne, to je můj kill, neopovažujte se mi toho sebrat. Tak, pojď proti mě, nikam neutečeš, dobrý. Je mrtvej a už jenom tady ten týpek, který se zdá jako docela dobrá hrozba. Takže co proti němu? Spawn tady nějaký netopíry, které určitě pomůžou. Nějaký bad guy potion, který jsem tak nějak připravím. Co ještě dalšího? Já bych spíš potřeboval ty enderperly, který ta zrovna dvakrát nemám, no. Já si můžu takhle položit nějakou plošinu, kdybych nějak padal a bych to tam totiž chtěl jít. A já teď fakt úplně blbě mluvím, ještě hůř než normálně, protože jak je teď ráno, tak nejsem úplně pořádně ještě rosto. A ty mě štveš, jdu tě zabít, jo. Neskutečně, ty mě nebudeš pořád zapalovat, jo, tak pojď. Dobrý, jsi mrtvej. To ti přesně patří. Tak co ty, pojď do mě už konečně, tak pojď do mě, ježišmarja, ty budeš fakt takhle hrát, jo. Já tady ty lidi mám úplně ze všech nejradši, tak pojď, no tak. Nebuď teď ten typ hráče. Vážně tam takhle budeš stát? Dobře. Tak já se tím musím nějakým způsobem zbavit. Aha, ty budeš mít knockback stick a takhle mě hitovat. To si děláš tam, když jsem ho teď právě shodil, ježišmar, ten je tak špatnej, ty jo. Dobře, tak v pohodě, ty jo. Tak můžu na další hru. Jedním hitem jsem ho sundal, dobře. Tak a jsem na tundře, jo, ne, tady to není tundra, tady to je Winterhelm, tak. A nějaký věci. A tady jsou taky nějaký što věci, takhle. Helmu bych si prosím pěkně vzal a tady už nic extrémního není pro mě, tak. Na mě bych tak nějak šel teď, snad mě tady nikdo nebude otravovat, zatím to tak nevypadá. Tam už nějaký lidi vidím, jak se fajtějí, jednou zůkot se umřel. Tady jsou nějaký docela hezký věci, jakože. Ne, tak jsem prohrál, no to je jedno. Já potřebuji stejně natočit video, takže tady ta prohra se nestala. První prohra ve videu, jo. Tak, a jsem teď dál na mapě, jsem teď dál na tady mapě, která nevím, jak se jmenuje konkrétně, ale to je celkem jedno. Tak, co dostanu za věci? Snad nějaký dobrý věci, aby ten dopadl jak minule. I když minule jsem měl dostat dobrý věci, ale jsem se tam nasundal kalhoty, takže mě dostal dost efektivně sundal. Tak, tady mám docela hezký věci. Nemám tam helmu, ale tak to se nějak zvládne, tak čistě lagbackuju, jo, tak se ještě budu lagbackovat. Tak. Sakra, teď se mám přepad. Dobrý. Tak, co tady? To je nějaký tady ty krásné věci, takže to už je docela super, ale tamhle týpek rushuje mid. Takže to se mu nevyplatí, doufám. Tak, umři. Už nikam nepůjdeš, prostě umřeš, ti říkám. Dobrý, je mrtvej. Teď jsem s tremvku. Ne, nebudeš se portovat perlování, nic takového nebude. Tak. Chudák, ty jo. Tu snowballu, jak jsem sundal. A teď jsem tady to ještě clean upnul extrémně, jakože docela dost. Tak,
Jak to tady vidím, jak to tady vidím. Nějaký armor na sebe nemám, ale nemám ani enderpearly. Já bych potřeboval nějaký enderpearly, abych se dostal k těm kemperům, aby nekempili. Protože nechci, aby kempili. Tak, co ty? Plánuješ jít třeba ke mně nebo tak? Nebo neplánuješ jít ke mně? Tak pojď ke mně. A on tam, tady ten typ, ho jsem dal s tou Silver fiškou. Já na něj kašlu, já půjdu na tamhle toho, protože ten se zdá jako větší hrozba. Tak pojď. Tak, já se tam dostanu. Když nevím, jak se tam dostanu zrovna dvakrát. Oni se tam nějak fajtí, takže se odvádí od sebe navzájem pozornost, takže tam nějak teď můžu vtrhnout. Myslím si ještě abličko, kdyby mě tě nějak ubrat. A to má trollkit, takže si budu muset dávat pozor na pavoučiny, protože mě tam možná hodí. Tak, a teď jakože utíká přede mnou, chceš říct, jo. Dobře, dobře. Tak. Já takhle obejdu, snad nějak nebude problémový. A ještě teď ten týpek budeme s tím otrovovat, jo. Zalez. Tak. Tady ten, už jsem skáče. Já jsem teď dostal na nic pozici, tak já to udělám takhle. A dobrý, díky Hypixel za ten krásný lagback. Tak, teď spadně dovejdu. Super. A už jsem tady ten, který si nezdá zrovna dvakrát dobrý. Tak pojď. Dobrý, GG. Tak, to byla třetí hra, nebo druhá hra, kterou jsem vyhrál. A ještě tak poslední hru bych si dal. Tak. A jestli to na mapě, jenž jméno si nepamatuju. Tak. Tak, řekni nějaký věci a asi bych mohl jít na mid, nebo nemohl? Asi bych chtěl na mid, protože to je úplně nejideální situace, protože tady to potřebuji dačnout, teď se máme vyspít, protože já úplně blbě a spadl jsem do vojdu, což by nebylo úplně ideální. Tak nějaký armor snad sem nasadím a rychle půjdu na mid. Nikoho tady zatím extra nevidím, už tam někoho vidím, ale snad se to stihnu vybrat. Nic moc teda tady není, absolutně nic moc, jakože spíš nic než moc. Tak, teď spadně do vojdu, děkuji převlice. A to by bylo tak nějak všechno, protože už tady nikdo další nějak moc není. Tak, ještě tady ten mid druhý nahoře bych si mohl vybrat. Takže tam nějak zajdu a tady něco je. Tady jsou nějaký věci. Nějaký kalhoty. Dobře, dobře. A ještě dejme tomu sem. Co tady bude? Tady nějaké další hezké věci. Nemám tam enderperly ani helmu, ale tak to si nějak zvládne. Teď ten týpek mi nosí zrovna chestplate sem přímo, takže si ho jdu zabít. Jestli se mi to podaří, což by nebylo úplně ideální. Dobrý, ten je mrtvej. Tak mi ta chestplate, děkuji převlice. A ten týpek mi nosí helmu zrovna, to je taky hezký od něj. Takže nejdřív musí ale přijít ke mně, abych ji vzal. Nějak nechápu, jak to tady funguje. Tak pojď. Myslíš si jako, že půjdeš nahoru pro čestku, jo? To se teda nebude dít, jakože zrovna. Teď jsem zrovna se dostal do neideální pozice, kde mě mám mohl schodit do vojdu, tak. Teď to nestihnu si sebrat tu helmu, ale tak whatever. Mám teď doufám strenfku, nemám strenfku, sakra. Tak, teď si tě odblokuju na chvilku. Promiň, ale je to nutný, já si vezmu tady jablíčko, helmičku a píše mi, jestli jsem youtuber, jo. Nevím, nejsem youtuber. Možná trošku. Tak. Chcípni, ježišmarad, ty to nějak tady hardíš. No pojď. Tam máš nějaký region potion, doufám. Ještě dva lidi. Tak já půjdem. Jo, to je zombík, už jsem se řekl, že to je nějaký hráč. Myslím si, že i můj zombík dokonce. Ale no tak, takhle snad nebudeš hrát s tím knockbackem v ruce, ty jo. To není hezký od tebe. Tak já se mezi tím za dalším hráčem, tady ten týpek vypadá, že ještě nějakou dobu bude otravovat. Takže si půjdu sem a tady ten týpek je taky docela dobrý, ty jo. Jak to bude dělat? Aha, ten taky bude otravovat, dobře. Napíšu hu Kongo, což je the fuck? Je nějaký divný ten hráč, tyjo. Kde je Kongo? Dobře. Tak. Já jdu zabít toho týpka, už vypadá, že by snad mohl jít hrát proti mně. Což je super, protože já rád, když někdo proti mně konečně chce hrát. A on ještě žije, tak to se nebude dít, protože teď umře, tady je jeho smrtelná chvíle. Dobrý, konečně je mrtvej, tyjo. Konečně je mrtvej. A ty se klidně stáhni do vojdu, dejme tomu. To by bylo úplně nejideálnější, GG. Takže to bylo všechno z toho videa, doufám, že se vám to líbilo, když tak dejte like, komentáře a ahoj.